Moravský Žižkov, klidná obec na jižní Moravě. A zde na vás čeká pozemek pro výstavbu vašeho nového domu. Celková výměra krásných 617 metrů čtverečních. Je tak akorát pro stavbu domu i zahrádku. Velkou výhodou je, že inženýrské sítě se nachází v silnici a na hranici pozemku. A váš nový dům může vypadat i takto. Moravský Žižkov je známý svým skvělým vínem a v okolí najdete spoustu vinic. Najdete zde mateřskou školku, základní školu, poštu, obchod i praktického lékaře pro děti a dospělé. Pokud vás pozemek zaujal, ráda vás s ním provedu a více informací najdete na www.anna-macková.cz. Těším se na vás!